Hezký den. Hledáte knihu Jistou cestou k bohatství? Připravili jsme online workshop, který je naprosto zdarma. Jak přitahovat neomezené bohatství, zatímco si budete užívat čas se svými přáteli a rodinou a budete více přispívat světu. Inspirováno knihou Jistou cestou k bohatství. Připravili jsme pro vás 17-dílný online workshop. Tento workshop vás naučí podstatu toho, jaký obyčejný člověk může díky změně svého myšlení a uvedením předkládaných zásad do každodenního života zbohatnout. Proces zbohatnutí je ve skutečnosti procesem myšlení. Naše současné převažující myšlenky určují, jak bude vypadat náš budoucí život, protože na základě nich děláme jisté rozhodnutí a jednáme určitým způsobem v jistém směru. Proto velmi často v životě dostaneme to, jakým jsme člověkem a na co nejčastěji myslíme. A platí to i v procesu tvoření bohatství. Bohužel, většina lidí tomu buď nevěří, nebo to dost dobře nechápe. Proto jsme se rozhodli uspořádat online workshop, kde si pročítáme a volně diskutujeme nad jednotlivými pasážemi knihy Jistou cestou k bohatství, kterou napsal Wallis The Beatles. Původně v roce 1910, ale principy v ní uvedené platí stále. Věřím, že z ní získáte opravdu hodně aha momentů, zejména když budete studovat nebo když navíc budete součástí skupiny lidí, kteří společně studují. Útlá, ale přitom velmi důležitá knížička sehrála historicky důležitou roli. Až toto jedinečné dílo Wallise Beatlese začnete studovat, zjistíte, že ovlivnila spoustu autorů literatury osobního rozvoje a budování úspěchu. Řadí se mezi ně velikáni, jako je právě Napoleon Hill, Robert Schuller, Anthony Robbins a mnoho dalších. Knížečkou je rovněž inspirován dnes již téměř kultovní film Tajemství. Film rozpoutal velmi silné emoce, nicméně knihu, kterou hlavní hrdinka otvírá na začátku filmu a zavírá na úplném konci, je právě kniha Jistou cestou k bohatství. 17-dílný online workshop vám umožní pochopit tajemství za tajemstvím. Naučíte se tajemství, které můžete použít k přechodu z těchto a jim podobných životních situací. Možná jste docela na mizině a nevíte kudy kam. Možná přežíváte z měsíce na měsíc a sotva vycházíte z penězi. Možná cítíte depresi z toho, že nejste schopni se odlepit ode dna a pohnout se kupředu. Možná jste frustrovaní z toho, že vyděláváte relativně dost peněz, ale průměrně jste pořád na stejné úrovni příjmu a nedaří se vám posunout dále. Možná, že vyděláváte i dost hodně peněz, ale nemáte vlastně na nic jiného čas. Poznáváte-li se v některém z bodů, věřte mi, že vás chápu. Vím, jak se cítíte a soucítím s vámi. Rozumím tomu velmi dobře, protože jsem všechny tyto situace sám prožil a vím, že ani jedna z uvedených není zrovna nejvíce zábavné místo, ve kterém se můžete v životě nacházet. Dobrá zpráva je, že existuje způsob, jak se dostat do prosperity, hojnosti a bohatství. Stejně jako si vytvořit ničím neomezenou svobodu, bez nutnosti stále a jen pracovat. A slibuji, že se to podaří i vám, když pochopíte, jak na to. Podaří se vám to zejména, když poctivě prostudujete všech 17 dílů online workshopu. Dobře je pochopíte a uplatníte naučené principy a zásady v rámci každého dne. Začnete je jistým způsobem myslet a také jednat. Když se postaráte o tuto stránku celého procesu, tak se postupně dostanete až do bodu, kdy s velkou pravděpodobností rozjedete něco svého a postupně vybudete úspěšné podnikání, které bude mít obrovský pozitivní vliv a zásadní vliv na životy mnoha dalších lidí. Online workshop se vám stane novým zřídlem pro žíznivého a je určen právě pro vás v případě, že toužíte po poznání, jak tvořit bohatství kreativním způsobem v souladu s vesmírnými zákony. Co se naučíte, když se dnes připojíte do Facebook skupiny a začnete studovat online workshop Jistou cestou k bohatství? Přesný vzorec pro generování neomezeného bohatství a prosperity. Jak přesně používat nejmocnější sílu ve vesmíru? Pochopíte, proč je důležité tvořit jasné a jednoznačné mentální obrazy. Najdete svůj tajný klíč k odemykání svých souplností vytvářet bohatství. Jak k sobě přitáhnout bohatství? Jak aplikovat akci do vašeho mentálního rozjímání a vizualizace tak, abyste k sobě bohatství opravdu přilákali a bylo téměř bez námahy? Plus bonus. Na každé konci kapitoly dostanete úkol, jehož splnění vás posune o krok blíže i k vašemu bohatství. A mnohem, mnohem více. Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.